Další hra je velmi příjemná, volá se Blázni. Kde opäť je bohužel jedno z vás musí poslať dozadu, ale teraz to nechám na divákov, nech rozhodnú. Zoberiem si len mikrofón do ruk. Vysvetlím princíp tejto hry. Jeden z nich nebude poznať, čo sa deje kolegom, a tí kolegovia budú mať jednak spúšťače a jednak budú mať na tie spúšťače nejaké konanie, hej? Preto to voláme blázni, lebo väčšinou budú robiť nejaké hovadiny, hej? A otázka je teraz, že koho chcete poslať dozadu? Dost jednoznačně by se povedal. Se prodlouží zase. Čiže já mám času dost. Mě žena říkala, v 11 budeš doma. Jo? A většinou to končí vám v 10. Jo? Čiže můžete si postupně presadnout, jakože pomalý. OK. Igor, tak já jsem to nerozhodl. No. A děkuju. Tému poznám. Čiže? Užijte si to, kluci. Horolezec sa zabil pri lezení, hej? Na pohrební hostine sa spolu so zosnulým stretnú kňaz, vdova a kamarád horolezce, hej? Mňa by jenom zajímá, co bude dělat ten zesnulý, jako. Hneď sa dozvieš. To by mohol byť... Geňo, ty by si to mohol byť, ten mŕtvý. A keď sa niekto zmieni o mŕtvom, teda o ňom, v hociakom kontexte, tak sa začneš správať ako zrkadlo. Ondro, ty buď vdova, dobré? Keď sa niekto chytí za koleno... Ja už som byla dneska Agáta. Když sa niekto chytí za koleno... Hoci ako, to je jedno, hoci ako, tak začneš vymýtať ďábla. Môže sa chytnúť za kolena i ten mŕtvej. Že to mne bude baviť. A keď zaznie slovo to, Michal, tak sa začneš správať ako boxerský tréner v ringu. Jo. Blázni sa začínají teď. Vzpomeňme tedy našeho drahého kamaráda, přítele. Horolezce Láďu. Já se zblázním, před chvíli byl mrtvý. Je pořád, on je pořád mrtvý. A tak horolezec Láďa... na stará kolena... stará kolena... Píni satane, píni z duše, píni ven, píni ven, píni ven! Láďo. Máš tak mrtvé oči. Ahoj. Co? Kéž by už mohl v klidu spát. To byl celý on. Sranduješ i po smrti. To dělal pořád. Já vím, když jsme s Láďou lezli... Nikdy nezapomenu, když poprvé Láďa přišel k nám do kostela. Tenkrát byl Láďa smutný a já říkám, Láďo, nebuď smutný, zatančíme si spolu. Láďo,
Měla babka čtyři děti. Vyslup se, pane, nekončí! Budeme... Letí to, co? Láďo. Ale taky aktivovat, ty jsi úplně vygumovaný. Já prostě opravdu nevím, co s sebou mám ty hovady dělat. Poslouchej, lezeš tam. Máš vole. A nechá tu vole, rozumíš? Jo, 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 jo. Chráníš, vole. Vzpomínám, jak Láďa s námi taky chodil na box. Už je to dlouho. No, kluci, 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 no, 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 no. Láďo! Pojď mě nastavit zrcadlo. Dobře. No jo. Láďe, pryč. Už je není tam. To tady nějaký prázdný bez Ládi? No, ty satane, ty satane! Odstup, odstup, děkobí, co? Zaříkám tě, satane, vystup z těla, vystup z těla kněze, vystup z těla kněze a odejdi, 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 odejdi! Kolele, kabičku, kolele, znovu! Vesmírnou energii, vesmírnou energii tě zaříkám. A jdi, jdi, jdi. No čo máš? Či ne? No když někdo se někoho pokřižuje. Nemá. Nemá, když nemá. Pokřižuje. Pojďme dál. To snad ne. Výstup z kamarádova těla, ďáble! Když se plásne do kolen, tak on začne být jako takhle vyhání ďábla. Otře, já bych se potřeboval vyspovídat. No. Už to měl skoro za sebou, viď? Ale... Ještě tě čeká jedno kolo, vole. Pojď, plivni si. Na kola. A dělej tam, vole! Skoro. Skoro jsem měl chuť jednu vrazit, ale... Tak pomodlíme se, ne? Můžeme. Otče, no. To pořád. Můžu potichu jenom. Můžeš klidně, můžu to je. To je jedno. To. Spolí, a jde. To je trenér boxer.